Takže první nemovitost Bohušov, Dolní Povelice, 140 metrů. Vypadá to docela dobře, prezentace si myslím v klidu, záběry z dronu, možná trošku světlejší fotky bych uvítal. Co mě tady na tom pozemku zaujalo, tak bylo, že dům stojí na pozemku státního pozemkového úřadu s možností odkupu, takže vy vlastně si kupujete nemovitost, která stojí na pozemku úřadu, nemáte to v osobním vlastnictví. Sice nájem je nějakých 835 korun ročně, ale nevím jak pro koho teda. Ale co je plus tady ty nemovitosti za mě, tak jsi mezi sousedama, takže tvoje energetická náročnost není tak vysoká, protože tě topí sousedí. Jako je to na kompletní rekonstrukci tohle, že jo. To jako celý potřebuješ vyklidit, vybourat, jako do toho narveš další prostě minimálně jako 2 mega, 2-3 možná s fasádou se vším a furt nemáš svoji nemovitost, ale máš prostě nemovitost na pronátém pozemku. Toho bych se jako bál. Ale tomu taky odpovídá ta cena, no. A co si o tom myslíte vy? Napište mi to do komentářů. Chtěli byste nemovitost na pronátém pozemku?